V životě je pro mě nejdůležitější spokojenost. A nejenom ta moje spokojenost, ale všech lidí kolem mě a mýho okolí. Je to takový pocit plynutí, harmonie. A to je asi to nejdůležitější. Naplněnou vizí pro mě je, když mám plán, když mám nějaký cíl a za tím cílem jdu. A ty cesty mohou být různé. Denně přicházíme na spoustu křižovatek a rozhodujeme se, kterým směrem jít. Po cestě může být cesta kamenitá, můžeme jít přes potok, ale tou naplněnou vizí je, že si splníme ten svůj cíl, dojdeme k tomu svému plánu.